Další je detoxikace chemikálií. Takže teď jsme se podívali na spálené věci, teď se zaměříme na chemikálie, které by v našem těle neměly být. Tyto chemikálie mohou pocházet z různých zdrojů, například herbicidy a pesticidy, tedy látky, které stříkáme na naši zeleninu. A tyto chemikálie se dostávají do našeho těla, kde by neměly být, takže máme detoxikační cestu, jak se jich zbavit. Další jsou těžké kovy. Naše oceány jsou stále více znečištěné a těžké kovy jsou tam běžným znečišťovatelem. A pokud tedy sním velkou mořskou rybu, která obsahuje hodně těžkých kovů, tyto těžké kovy se dostanou do vašeho těla. Jsou velmi toxické a mohou se také hromadit a proto máme proti tomu obranný mechanismus. A právě na tento aspekt se teď zaměřujeme. Pokud detoxikační geny fungují, jak mají, děje se následující. Takže různé toxiny se dostávají do našeho těla a pak přicházejí geny a říkají, hej, tohle sem nepatří. Geny tedy tyto toxiny rozpoznají a přemění je, chemicky je změní a zneutralizují. Takže toxin byl rozložen a už mi nemůže ublížit. Proto tam ty geny jsou a chrání nás. Pokud jsou geny vadné, tento proces neprobíhá. Takže když se do našeho těla dostanou chemikálie nebo těžké kovy, geny je nerozpoznávají, neodstraňují je z těla a oni se mohou začít hromadit a poškozovat tělo. Tohle jsou tedy dva extrémy. Podívejme se na mou detoxikaci. Jak vidíte, jsem vlastně docela v zelené oblasti, takže jsem trochu omezený, takže to není dokonalé, mé geny jsou tedy narušené. Co se týče chemikálií, znamená to jen, že bych měl jíst biopotraviny. Takže bioprodukty, které nebyly postříkány herbicidy a pesticidy, u lidí s optimálními geny to není tak důležité, ale u lidí s narušenými geny, pokud jste v červené oblasti, jeste bio a vyhýbejte se těmto chemikálím. Co se týče těžkých kovů, v první řadě bychom neměli jíst potraviny, které obsahují těžké kovy, zvlášť pokud nejste úplně v zelené oblasti. Existují ale také minerály, které se v těle mohou navázat na těžké kovy a pomoci je detoxikovat. Takže chceme zvýšit příjem určitých minerálů. Takže zatímco geny mě příliš nechrání, minerály mohou zasáhnout a také pomoci detoxikovat těžké kovy a neutralizovat je. Takže na jednu stranu se chceme vyhýbat toxinům a na druhou stranu můžeme zvýšit příjem určitých živin, které mi pomáhají je detoxikovat. Teďko toto jsou mé výsledky. Takže různé minerály, které pomáhají při detoxikaci těžkých kovů, jsou železo, vápník, selen a zinek. Takže můžete vidět 2 zelené šipky. Nemám velmi špatnou detoxikaci, jsou to jen 2 šipky a herbicidy, pesticidy a těžké kovy jsou pro mě vlastně špatné. Ne moc špatné, jen 2 červené šipky. A opět bychom pak později hodnotili každý typ potraviny. Cokoliv, co obsahuje železo, by na základě této kapitoly získalo plusové body a cokoliv, co obsahuje těžké kovy, by získalo mínusové body. Například mořské ryby a mušle by obsahovaly těžké kovy. Takže opět zde můžete vidět vědu. Možná je to zajímavé, protože je to atypické. V tomto případě to není pravopisná chyba, ten genetický defekt, ve skutečnosti chybí celý gen. A věda tomu říká inserce, když tam gen je, nebo delece, když celý gen chybí. A zde můžete vidět, že gen GSTM1 může mít inserce, tedy gen je přítomen, nebo může úplně chybět. 44% lidí má chybějící geny a 56% má tento gen. A pokud gen chybí, zjevně nemůže plnit svou funkci a tím pádem to sníží vaši detoxikaci.